No tak Velikonoce, to bylo to také jiné, než to bylo v každé rodině, tak ta snaha byla udržovat ty zvyky, že? Když to dneska je úplně opak. Na Velikonoce jste asi polívali, že? Na Velikonoce se chodilo polívat, ano. No, to byl člověk rád, jak dostal pomeranč nebo nějaké vajíčko malované, že skromnější to bylo všechno, ale o to hezčí. O to hezčí, přesně tak. A co Velikonoce? Velikonoce, to víte, kluci přišli a každému se dalo jablíčko jenom a tak něco, co mama jaké ty keksy upekla, víc nic, koláče, nebo něco také pletenky udělala. Máte tu tradici, jak se hledají vajíčka po zahradě a tak? Ne, to jsme nedělali, jsme měli kudlačky tam a to by kdo podeptala, nebo, no a nevím. Polívalo se asi vodou, že? Vodu, to se šustlo. Ta maminka mě nedala, pro jiný, já se nedám, protože už já jsem večas doma. No. Samozřejmě, polívat se chodili jsme po rodině většinou, protože ta naše rodina byla veliká, že? Bylo, hlavně z té maminy strany bylo přes 20 bratraneckých dětí, že? A tak my jsme s těma rovňákama, co jsme byli bratranci, tak jsme většinou chodili spolu a chodili jsme po těch tetkách, po babičkách, tak to prostě byl rituál, který se nevynechával. Samozřejmě dostali jsme vajíčko většinou, ale bylo to výborné, protože čokolády a takové ty v tom věku, kdy jsem chodil polívat, ty asi nebyly, to jsme ještě neoplývali takovými věcmi, ale bylo to pěkné a to začínalo jaro, takže nás i ty rodiče při vší té skromnosti nás vyfešákovali, tak jsme byli vyoblíkáni pěkně, no prostě paráda. A co třeba Velikonoce? Chodili kluci jenom s voňavkou, nebo? Polívat chodili jsem si. Já. To tu bylo dodržované vždycky. Taky jste třeba pekli plecovník a podobně? Co? Jestli jste pekli plecovník třeba? Plecovník? Jestli jste pekli... Vždycky. Jo. To mamka, to muselo být, no. Chodilo se tak, že se to bylo péct do pekaře. Jo, a vždycky se zadělali těsto doma, že? A chodilo se to potom péct do pekaře. Do pekaře. Jo. Ten pekař byl tam trošku níže. A vzpomenete si třeba, jak probíhaly svátky, třeba Velikonoce u vás doma? No tak to bylo asi tak, jak teď, i nebylo to slavnostnější. No, dneska to už je takové u těch mladých, to přeletí, ale jinak to bylo bez To susedu přešel poloď. Čili polívalo se a chodilo se i s karabáčem? S karabáčem to neexistovalo, to teprve přišlo potom od Košic, nevím kaj. Jeden se políval. To potom přišlo z ciziny. Už za mnou chodil a to ještě kybel vody mi nalil do toho. Takové to bylo. Tak to po mě šusnu, víš, a to všecko. No takové to bylo, no. A obdarovalo se vajíčkami? Vajcami, nebo i také ty čokoládové už tež byly tehdy. Ale většinou tak vajce, víš, byly. Jak už potom my se znali a tak už potom bylo vždycky to vajce větší, také čokoládové.